Tak já vás zdravím, boys. Dneska tu máme další trénink, další den, další týden. Jo, podle mě se vidíme v novém týdnu. I když už je čtvrtek, kámo, on už je čtvrtek. A my se vidíme spolu poprvé takhle, v tomhle týdnu. Nejsem moc produktivní na YouTube teďka teda jako. Ne, jsem, já jsem vydával v pondělí jsem vydal video, takže teďka je čtvrtek, tak vydám ve čtvrtek video. A o víkendu vydám video, kámo, já budu vydávat furt. Mě se jen tak nezbavíte. Takže jsem tu. Dneska tím, že mě vidíte na břichu, tak víte moc dobře, jestli mě sledujete pravidelně, takže jdu dneska nohy. A začínám břichem. Špinavá práce se musí odvíznat na začátku samozřejmě. Takže břicho, lítka. No. Mám nějaký hlubší hlas, jak kdybych byl nemocný, ty. A ne, no, nevím, čím to je. Možná procházím ještě pubertou ve 21 až 15 šestinách letech. Víte proč? Protože 2. května mám narozeniny. No. Nějaký bulk update. Vážím kolem 83 kilo. Cítím se dobře, ale boys, já nevím, co jsem snědl, kam, ale jsem nafouklý jak kde. Ale to je, já nevím, to je možná po té dietě, já vždycky jako zkusím tomu tělu dát nějakou jako potravinu, kterou jako úplně v té dietě nemělo. A jak jako ten mikrobiom toho střeva jako na to není zvyklý, tak zažívá peklo. No nic, ale jdu se rozsvičit na břicho, dám jeden top set, jeden back off set, vznosy, nohou a posunem se na lejtka. Klasicky jste hrozný frajeři v komentářích a někdo mi tam doporučoval, nevím jestli přímo tuhle aplikaci, ale aplikaci na zapisování váh. A takže jsem začal používat aplikaci Heavy, se to jmenuje, a je to fakt skvělý. Používám to teďka třetí den a můžete si tam jako udělat, já vám to ukážu. Máte tam vlastně jako svý jako tréninky, já tam ještě nemám všechny zapsaný, ale už postupně si to zapisuju. Jsou tam skoro všechny cviky, co jsem se divil. Třeba když tady mám třeba jako trénink na ruce, to mám ze včerejška, tam už mám jako zapsaný váhy. Dneska jdu právě nohy kvadráky. Mám tady připravený všechny jako cviky, které nějak tak jdu. A našel jsem tam jako skoro všechno, co jako cvičím, no. No, takže díky moc za tyhle ty tipy, které píšete do komentářů. Teda pod YouTube videa. Když se podíváte do komentářů u YouTube Shorts, tam dostávám feedback svině. To je ale fakt funny. Já dám třeba ten reel s tím, že si holím nohy, tak já to dám na Instagram, dám to na Shorty, dám to na TikTok. Na TikToku a na Instagramu to je v klidu. A na Shortech dostanu takovou bídu, že jsem buzný, že já to nemůžu říkat, to bude žlutý dolar, tak to nějak vystřihnu, že jsem holka a takhle. Takže to je fakt zajímavá ta komunita na těch YouTube shortech. Ale je to jediná platforma, kde jako můžu monetizovat tyhle ty krátké videa, ale ona jako stejně to je třeba 10 centů za jeden short. Takže no, je tam zajímavá komunita. Nic, ale jdu si dát ten top set na břicho. Mám tam nějakých 25 kilo, což jsem minule dal 7x, dneska to dám 10x třeba. No i zde vědu opakování. Jo, teďka ten progres na břichu nějak jde s těma váhama. Dám ještě tady back off. To půjde. No a dneska jdeme nohy, které jste tady ještě neviděli na tomhle, nebo jako viděli už několikrát asi jo, nebo ty cviky, co tady budu cvičit, ale no, minule jsem byl v Brně na nohy se zaměřením víc na kvadráky, tak jsem byl v Brně a nemohl jsem tam jet hakeny, takže dneska třeba po 3 týdnech, po 2 týdnech možná pojedu hakeny. Ty vole, já si myslím, že jim bylo smutno po mně, tak se na ně těším. To zas bude. Jo. Hakeny, leg press a muží dom, ty vole. Ale pro ně musím odvít tuhletu nemoc záživnou činnost.
A tak pro krásu se musí trpět, to říkám vždycky. A ještě nějaký psychický update v objemu. Mám se dobře, mám se válit zase. Já nevím kam, já nemůžu být díl jak 3 dny v Brně, protože pak se tam začnu cítit fakt na píču. A jo, tady ve Žďáře se mám teďka fajn, jsem produktivní jak ve škole, tak na sociálním životě, jakože na sociálních sítích, v sociálním životě nejsem produktivní a to mi až tak nevadí. Já vám dám takový teaser. 1. května na Instagramu i na YouTube asi můžete čekat takový velký oznámení. Velký obzor. Já bych vám to řekl hnedka všechno teďka, ale je 25. dubna a já to prostě můžu dát ven až 1. května, takže sledujte můj Instagram, sledujte můj TikTok, sledujte můj tyhle OnlyFans a jo, budou se dít velké věci, nebo pro mě to jsou velké věci, hej, pro mě to je fakt velká věc, jako tohleto, pro mě to je velká věc, vám oznámím to, že jsem těhotný. Tyma, to byste čumili. No, jo, takže sledujte mě všude, možně. Budou se dít z velké věci, pro mě, nevím jestli pro vás, ale pro mě to bude velká věc. Vždycky, když cvičíte břicho, tak ta bolest toho břicha, to pálení má vždycky takový dojezd, že přestanete cvičit a nebo vás to hitne, tyhle. To mi pomohlo v tvorbě jako bakalářky a celkově být jako produktivnější ráno, protože já chodím spát fakt brzo, třeba v 9 večer a já jako v noci nebo večer prostě nechci dělat ty věci, co mám v ten den udělat, takže já chci všechno dělat dopoledne a já mně vždycky se dopoledne nějak nechtělo a já jsem jako přišel asi na příčinu, protože já jsem si vždycky dával svoji rejžovku s proteinem a mě to vždycky hrozně unavilo, fakt mě to hitlo, ty sacharidy a hrozně mě to ráno unavilo a byl jsem hrozně neproduktivní. A já jsem začal, místo toho, abych si dával poslední jídlo bez sacharidů, tak jsem si začal dávat první jídlo bez sacharidů. A byl jsem na tom úplně jako extrémně produktivní a dopoledne jsem měl hrozně moc energie, že jsem si dal vajíčka, sýr, arašidový máslo a fakt jsem tam neměl žádný jako sacharidy. A bylo to úplně skvělý. Takže to, když teďka jako něco chci udělat dopoledne, tak si dám jídlo bez sacharidů a je to skvělý, no. A no, chtěl bych říct, že asi po závodní fázi jsem zvládl. To nejhorší je podle mě za mnou. Ale furt mi přijde, že tak zvláštně držím vodu, i když ono to často bývá výmluva, takže jste jako tlustej. Ale jakože ono symptomy to, že držíte vodu, tak jsou jakože takový jako přeležení, ale takový jakože máte, já nevím, jak to popsat, že třeba ležíte a potom máte otlačeniny. A já na ty otlačeniny trpím hrozně moc. Já fakt, a ta kůže je taková jako zvláštní, taková jako, že to není tu. Fakt ne, boys, fakt ne. Ale jo, hele, váha jde nahoru, jsem si spokojený, jak to jde nahoru. Mám tak jako... No, nevím, hej, ono je fakt hrozně těžký, kolik jako přiberu toho tuku, protože já nevím, já si myslím, že držím hrozně vody, no. Takže, a to může být furt skrz tu drsnou dietu, kterou jsem si prošel, takže to podle mě asi jako může mít vliv na to. Ale jo, váha už se pohybuje, už jsem mi navážel nad 83, takže je to na dobré cestě. Jdeme na lejtka, už jsem se rozcvičil. Minule, hej, na lejtkách dělám fakt progres jako váhově a furt jako si držím podle mě dobrou techniku na ty lejtka. Minule jsem dal 130 10krát. A dneska si tam dám 135 kilo a uvidím, kolikrát to dám. Snad hodněkrát.
co mi taky hrozně pomohlo v té pozávodní fázi, což jsem teďka nějak aplikoval jako poslední týden, tak jíst míň po větších porcích. Že třeba jsem teďka poslední dny měl fakt třeba za den jenom 3 jídla, ale všechno bylo hrozně jako objemný a že si můžete udělat to hlavní jídlo, to musí jako dát ještě desert nějaký, jakože desert v podobě, nevím, ne nějaký sračky, ale něčeho sladkého, třeba si udělat k tomu proteinovou kaši. A hrozně mě to vyhovovalo, že fakt se cítíte plnej, najezenej, nemáte nutkání potom jako si dávat do ťuky. Takže jo, protože já už jsem to říkal v jiném videu, že mi dělalo problém, mě nedělá problém jako nejíst, ale když pak začnu jíst, tak přestat jíst. Ale myslím si, že už jsem z toho venku a taky tím, že se cítím jako dobře, že jako dělám, nevím, sociální sítě rostou, dělám tu bakalářku a tohle, tak celkově se cítím spokojenější a tím pádem jako nemám nutkání se přežírat, protože to přežírání taky jako je spojený s tím, že se psychicky cítíte na hovno a chcete si kompenzovat nějakou jako špatnou náladu tím, že se najíte a myslíte si, že když se najíte, tak se budete mít líp. Wow, ty kolkos, jsem to zarepoval. Jdu si dát back off, ještě na ty lejtka. Dívám se na tebe, ty vidíš moc dobře, proč se na tebe dívám. Dívám se na Kenela, oni se dívají na mě. Víš. To bylo pár, kde se na mě zrovna podíval ten nějaký člověk. No to je jedno. Takže už se těším na Ken, už se na ně nemůžu dočkat. Tak, než půjdu na tenhle peklostroj, tak bych se měl trošku rozcvičit, aspoň dát nějakou dynamickou rozcvičku nohou, protože jsem zatím nic moc neudělal. Dám si tam gumu. No a už to bez gumy nedělám, necvičím tenhle ten stroj. Kámo, dost. Dneska, po dlouhý době, má být zase konečně trošku jako hezčejc, že nemá úplně jako mrznout. Nemá mrznout, má být pár stupňů jako nad nulou. A jo, odpoledne půjdu na kardio se psem, nějakou další procházku. Já mám hrozně velký výdej, to. Fakt jsem se toho bál, že po té dietě nebudu mít nutkání jako se moc hejbat. Ale možná mám ještě větší nutkání se hejbat, protože mě reálně to hejbání baví a mám na to energii. A nemusím přemýšlet, to bylo nejhorší v dejtě, že vy fakt jako jdete ven třeba na kardio, nebo jdete v gymu na kardio a vy jediný, na co myslíte, na to, že vám je na píču a na to, jako co si dáte za jídlo za hodinu třeba. A že teďka, jak chodím na kardio, tak dokážu jako přemýšlet nad jinýma věcma, než to, co jako, než to, že se těším totálně na jídlo a že mi je na hovno, no. Takže teďka si to kardio fakt užívám. Dám si tam tu gumu a jdu se rozcvičit. Rozcvičím se teďka s 22 na každé straně. A asi po 20 se ještě rozcvičím, že dám 3 20, 4 20. A minule jsem měl top set se 4 20 a 10. A to jsem dal 5x. Dneska si tam dám stejnou váhu, ale chtěl bych to dát aspoň třeba o 2, o 3 opakování víc. Když jsem ten leg press měl tak dlouho, teda leg press, ty hakeny, tak by tam mohl ten progres být větší, si myslím. Za tu dobu, co cvičím, tak často jsem slýchával jako od kámoši, od lidí, co chodí do gymu, je třeba jako skipli, nebo třeba 14 dní nechodili do gymu kvůli tomu, že to měli hodně do školy.
A já nikdy jako jsem nebyl v té fázi, že bych do té školy toho měl tolik, že bych si neudělal jako čas, jako 2 hodiny jít na to jít do džumu. Já jsem tohle to jako nikdy moc nepochopil. Já jsem chodil na střední na Gympl, a což jako byla těžká střední, ale nikdy jako, já jsem se musel učit, ale nikdy jako mi to nevyšlo tak, že bych jako se učil, že třeba 5 hodin nebo 6 hodin jako po škole, že jo, končíte třeba ve když jako končíte jako hodně špatně, tak třeba skončíte ve škole ve 4 a že byste se jako 4 hodiny museli učit na další den a nemohli jako jít do gym kvůli tomu. To mě vždycky jako lehce zarazilo. Paradoxně teďka jako na vejce mám víc času než na střední. A to je to mě vždycky, no, to, napište mi jako do komentářů, jestli fakt třeba jste se jako 6 hodin jako v kuse učili, že já stejně, já bych se učil jako hodinu, max 2 hodiny, ale já už bych pak se nedokázal jako dál učit a stejně jako bych třeba ty 2 hodiny dělal hovno doma, takže ten čas na gym vždycky byl a vždycky bude. Že první je čas na gym a potom na všechno ostatní. Nic, jdu si dát poslední rozcvičující sérku, přidám si tam potom desky a půjdu to psat. Právě spíš jako přišel hrozně jako skvělý balanc toho, že před učením tak jdete do gymu, dáte si jako pre-workout předtím, zlepšíte si náladu v tom gymu a jste taky víc jako vyklidněný na to učení. Že jako, kdybych měl přijít ze školy a ze školy se hnedka jako učit na druhý den, tak by se mi moc nechtělo, ale když přijdu ze školy, půjdu do gymu a potom se mám jít učit, tak to je o mnohem příjemnější, mi přijde. A vyčistíte si hlavu a hnedka to potom jako dá. A tím, že ještě v sobě máte ten kofein, tak kofein je skvělý na učení. Jako. Možná mi přijde, že když jste na kofeinu, tak jako líp se učí, nebo líp jako přemýšlíte, jste taky jako produktivnější, že jako píšete třeba, když píšete nějakou seminárku, je to skvělý třeba, když píšu bakalářku, tak vždycky se namrdám zeleného čaje. Ale možná na to učení, jakoby, který potřebujete jako dostat do hlavy, tak to je možná ne tak ideální, protože jste takový roztěkaný a myslím si, na tom kofeinu si to zapamatujete méně, no. Ale třeba na psaní seminárky je to ideální. No, mám tam daný váhu na tento set. Měl bych přestat kecat a měl bych začít se fokusovat, protože tohle je hlavní série celého dnešního dne. No, takže nechte mě na pokoji. Musím pustit nějaký edity. Je mi špatně, je mi na zvracení, motá se mi hlava, ale i přesto cítím nějaký klid na duši. 8 opakování, boys. Let's go, o 3 víc než minule.
Tak, dal jsem si jen jeden, dal jsem si jen top set na tom, na hakenech, protože se mi ta sérka fakt líbila a nemyslím si, že bych měl jít tam back offset. A možná si dám dvě sérky tady, na leg pressu, protože leg press, já mám pokaždý, když jdu leg press, tak vám říkám, jak mě baví. A já se na něm tak extrémně zlepšuju, já fakt, hele, začínal jsem objem z 220, ne, s dvoustovkou a dal jsem jí třeba 6x, myslím. A teďka minule jsem dal už 238x a teďka půjdu 240. A každý trénink si zvyšuju tady váhu, protože dávám vždycky těch 8 opakování. A dám tady možná ten back-off, ale pokud jako ta sérka bude jako dobrá, tak nemá smysl jako dávat ten back-off, protože ten back-off je takový jenom, že si tak potvrdíte to selhání, zlepšíte tam tu techniku, ale reálně pokud odjedete dobře jednu sérku, fakt jako úplně do mrtva, tak žádný back-off nepotřebujete. No jsem zvědavý, k jaký váze se dostanu v tomhle objemu na leg press a při jaký váze už mi praskne ta hlava. Jako já si myslím, že 240 už bude těžce hraniční, jako. Hlavně mi možná prasknou střeva. Nevím, fakt nevím, co jsem snědl, že to ve mně tak jako vyvolalo erupci sopky. Tak, musím se trošku psychicky připravit na tu sérku na leg pressu. A na ten tlak v hlavě. A ten tlak v hlavě mi ničí ty negativní myšlenky. No ale fakt se mi líbí, jak teďka jsem, já to budu říkat, jak jsem produktivní. A hlavně začínám potlačovat to, jak se mi chce nebo nechce. Já prostě vím, že dneska natočím trénink a už mi je jedno, jestli chci si vzít tu kameru do gymu, jestli chci se tam jako s tím srát. Je mi to jedno, prostě jsem si to řekl, že natočím ten trénink a půjdu a tak to je. Dřív jsem třeba jsem si řekl večer, že hele, zítra si natočím trénink, ráno jsem se probudil a mě se nechtělo. A já jsem nenatočil si ten trénink. A teďka, no, jako, řekl jsi to, tak to jako uděláš. Mně se chce hrozně zasrát. Já jsem poseru na tom leg pressu, ty vole. Ne. Ne. To je nejhorší, když máte cvičit nohy a máte ve střevech trochu apokalypsu, no. Ale jdeme na to, mám tam 4x 25 a 1x20 na každý straně, což dělá 240. Jo, snad moje propočty jsou správný. Zase vám tam dal dobrý úhel, abyste viděli, jak mi to pěkně jde. A uvidíte v dobrém úhlu, uvidíte, jak se mi prolomí noha dovnitř. A nechám zapnout kameru a uvidíte vlastně všechno, jak přijede sanitka, jak přijedou zdravotníci, budou mi tady rovnat tu nohu. A bude to virální, bouchnu do zahraničí a pak budu dělat anglický content. Guys, I'm going to do some leg press with 440, ne, kamo, dobrý, nebudu dělat content v angličtině, bohužel, nebudu Alex Eubank.
A zase jsem dal 8 opakování, když jsem se tam přidal 10 kg. A nemůžu takhle často ale přidat váhu, mě fakt prasne hlava z toho. A temno před očima tlačím. Za chvilku ze mě vyjde něco jiného než síla. Temná energie. Temná energie v kalhotech, možná tak. A teď přemýšlím. Ta sérka byla dobrá. Fakt dobrá. Ale já bych si jako rád dal ten back off. A taky se dám. Tak jdu na ten back off. A sundal jsem si 40 kg, takže jdu 200. A 200 byl můj top set na začátku objemu, takže... A teďka to je back off. To je hodně dobrý. No, jestli jsem se neposedal při top setu, tak u back off setu tak na 90% to přijde. Kámo, někdy najít tu správnou písničku na ten set, to je jako těžký pain. Musí to... Co? Říká si... Aha. Jo. No, jako tady třeba se hodnou... Co na mě mluvíš, nevidíš, že natáčím? No, kámo, neumluvitelný tohleto. No. No, jasný. No, hele, tady, hele, když vidíte, že natáčím, prosím tě, nekomunikujte se mnou, jako fakt, ty vole, kurvíte mi záběr, ty vole, hrozný. Ještě se připravuju na set pracovní. Ach jo, teď mě to úplně vykolo, tak znova. Jsem up. Nemůžu mluvit, ty vole. On vlezl před kamerou, ten zmrt. To vůbec. Jestli mi budete líst do kamery. Ne, u mě máte povolení. Procházet kamerou, mluvit na mě, nevím co ještě, schodit mi kameru, když budu překážet. Dejte mi, že 3/4 hodiny a to se vydechat. Co beru jako pozitivum, že jsem se neposral? Teda myslím si aspoň. Ne, že bych o tom nebyl přesvědčený, jo, ale stát se může cokoliv. Při té srdce mohlo proběhnout cokoliv a nemusel jsem to vůbec ovlivnit. Hej, dobrý, stačí, nebudu ale šlamka, dobrý. Tak už jsem na předkopech, zase tady zvyšu váhu, už jsem na 61 kilech, začínal jsem na 54, takže s tímhle jsem taky spokojený. Celkově s progresem v gymu, jako váhově,
jsem spokojený. Ono dost jako objemově to nedokážu absolutně jako určit, protože to, jestli jako za měsíc, i když přibral za měsíc půl kila svalů, tak si to absolutně nemůžete všimnout, protože jak dost na sebe furt čumí to do zrcadla. Jediný jako co, tak měřit si jako obvody nohou, bicáku a takhle, ale stejně tam to může být jako vlivem toho, že jako přibíráte na hmotnosti, přibíráte tuk, takže to může jako taky ovlivnit to měření. Takže ono ve finále ten progres, který uděláte za ten objem, zjistíte, až zase jako shodíte ten tuk a postavíte se třeba na stage a potom si porovnáte ty fotky ze stage s těma z minulého roku. No, co bych vám ještě řekl? Asi nic. Tím, že jsem si dal back off set na leg pressu, tak si nedám back off tady. Bohužel. Nebo uvidím, jako, ale asi ne. Už by to byl velký zbytečný asi objem práce. Ale třeba ta sterka bude stát za hovno, což se asi nejspíš nestane. Takže ten back off nepůjdu. Ale no, pak půjdu zákopy v leže a adukce. Třešničku na dortu si dám, v podobě adukcí. No nic, jdu na ten top set. Kolik budu si manifestovat opakování? 6-7. 6 chci dát, 7 chci taky dát, ale už by to bylo hodně navíc. Jako. No, tak 7 opakování. Tak to jsem nadmíru spokojen. Musíte si nastavovat malý cíle, abyste potom byli víc překvapený, když zvládnete víc. Což je asi pravý opak toho, co bych měl říkat, že? Nastavujte si velký cíle, o kterých se vám ani nesnilo. Motivátor pohánka. Možná jste si mohli všimnout, že mám totálně špinavý ponožky. Je to tím, že nosím pantofle a často ty pantofle si sundám a chodím po fitku jenom v ponožkách. Takže to neznamená, že bych si ty ponožky neměnil týden. To znamená, ne, že ve fitku je špína, že jsem dement a nenosím boty. Jako. No, jdu si odjet druhou nohu, snad dám taky se jenom opakování. To je, no, nic. A teďka vy budete jako, řekni to, a já ne, neřeknu. A vy, čelej. No, to nestáší, když někdo takhle udělá. No, nic, já ti to neřeknu. A jej, už to začal. Když už něco začneš, tak už to dořekni. Ale já vám to neřeknu. Jo, tady se mi ta serka líbila, takže jdem na ty zákopy. A nechali jste se nachytat. Zákopy půjdu až potom, protože jsou obsazený. Takže si jdu dát kardio. Počkám, musím se podívat, kolik mám v opakování. Jo, dneska 4 383 562. A do toho dám dropset a u dropsetu bych chtěl ještě další milion opakování. Chudák abdukce, jsou úplně rozjebaný. Nic, koupím Jimpin. To už si říkám tak půl roku. Koupím Jimpin a budu si ho nosit na každý trénink, protože tady by se ukradl bez tak. To je hrozně rare jako vidět ve fitku Jimpin. A ono to je možný, že to fakt ničí stroje, jako nevím. Nejsem expert, ale ten stroj, jako, on tam má nějakou jako nosnost, ale měl by uníst jako mnohonásobně víc. Takže ty výrobci počítají s tím, že si tam dáš Jimpin. Ne, tak to je jak s výtahem, že jo? Výtah má taky nosnost 800 kg třeba, ale
reálně unese třeba 5 tun. Když unese i tvoji mamku, ty vole. Já jsem si fakt říkal, že to neřeknu. Oh, sorry, sorry, boj. Vaše mamky jsou úberný. Dal jsem jen 4 miliony 200 tisíc opakování. Nevadí. Příště 5 mega. Tak a dneska jsem se rozhodl, že si dám tady jen jednu sérku. A pak si dám jednu sérku na zákopech v sedě. A bude finito. Tak zase na zákopech jsem dal o 2 opakování víc než minule. Takže jsem extrémně spokojený. Asi moc, že jdu do diety. Ne, už jsem jako smířený s tím, že forma nebude taková, jako jak na závore. A ten tuk přibrat musím, abych měl výsledky. Takže jsem s tím nějak jako smířený. A za týden 5 kilo up. Ne, hele, jdu si dát teda ještě ty zákopy v sedě. A tohle je jediný cvik, u kterého si jako netrekuju vůbec jako opakování a váhu. Protože vždycky to je poslední cvik na hamstringy. Dávám tady jen jednu sérku. A mě tady dost vyjde, že jako já jdu dost jako partial reps a nechce se mi to moc počítat, ale odhadově jako vím, s jakou váhou tak mám jet. A jedu to do selání, takže tak. Jo, tak si to jdu odjet, poslední cvik, poslední sérka dnešního tréninku. Možná se na to potom podíváme. Ale nějak mě pálí hamstringy, ty vole, to stačila jedna sérka na těch zákopech. Tak jedu dodělat. Konec dnešního skvělého tréninku. Jo, dneska to bylo dobrý. Tak fajn, já v každém tréninku řeknu, že ten trénink byl dobrý. A nikdy nemám špatný trénink, já nevím, proč to furt říkám. No, ještě před úplným koncem bych vám chtěl ukázat jednu věc. On po mně kámo chtěl, abych vám ukázal náš interní joke. Takový interní vtipeček. My jsme to vymysleli tak před 5 lety na ryba, když jsme se fakt nudili. A nevím, jestli to ještě vtipný, jako. Ale vy jdete. Ale jdete dva kámoši, jo? Jdete dva kámoši. Jdeš. Jau. Co je kámo? Jau, křivý prsty, kámo. Ne. Já nevím, jestli to tam můžu dát. Prostě... Ne, ale já to dělal kvůli tomu, že by to řekl kámoš, jak bych to nedělal. Prostě to je takový jako prank na kámoše. Že vždy, když jdete, tak se do něčeho jako fláknete a děláte, že vás to hrozně bolí. A jako já. Kámo, co je? Já mám křivý prsty, já mám hrozně křivý prsty. Píči. To je poprvé, co se cítím fakt trapně, že něco natáčím. Že se cítím víc trapně, když natáčím tohleto, než když za minutu si sundám tamhle tepláky a budu si čumět na nohy. 15 minut. Nic, hele, máš to tady, dal jsem to do videa, takže třeba se to chytí a budou chodit lidi po ulici s tím, že mají křivý prsty a křivý prsty. Ach jo, jdem se na to podívat. Hele, klasický nejlepší světlo, ale hej, oni už budou zalitý. Musíte počítat s tím, že prostě nemůžu mít tu závodní formu furt. Tak počkejte. Sundám si sluchátka. Namířím to přesně na to. Na mý haxny. Počkejte, já vám dneska nic neukážu. Já jsem si vzal tangáče dneska.
Dobrý. No já mám zase, já si myslím, že mám zase ty trenky, které mi padají. Nemám trenky, které mi padají. A ty vole, ale dobře jsem si tam nastavil světlo. Dobře jsem si tam, jau kámo, křeč, jau. Já mám křeč, ty vole, někde mezi prdelí hamstringem. Okej. Ty vole, dobře, světlo jsem se nastavil, ale už jsou pod vodou, ty vole. Trošku potopa. No nic. Boys, díky, že jste se dívali. Ty vole, nebudu se s vámi loučit takhle. Díky, boys, že jste se dívali. Pokud se vám líbilo, dejte like. A vy už víte, co vás čeká. Čus, pic. Jo, prostě.